O tetu Konjuci se, iako inih tema te žeo, su inaka kratši videa. Na YouTube-u možete se na njej podívat. Poprvé sem mluvila o konjunkci Jupitera a Saturna ve videu, který jsem nahrala ještě v roce 2017. Menuje se Saturn v Kozorohu. Můžete se třeba kouknout zase na to video. Já tady zopakuju, co jsem tam řekla, krátce. A vůbec jsem o tom jsem se často zmínila v různých videích, které jsem nahrávala v roce 2019 nebo v roce 2020. Takže neustále jsem zdůrazňovala, že to, co se děje v politické oblasti, ve vládnoucích různých světa, na kolektivní úrovni, to je všechno extrémně důležité. Jako rok, jako tenhle, jsem nenašla v dějinách lidstva. Jedno z poselství, které bylo v mém videu Rok velké transformace, nahrala jsem to video na rok 2020, poselství bylo, že naše cesta je skrze vyvíjení introspekcí. To znamená, máme se zabývat sebou, chápat sebe, dovolit sobě vnímat realitu novým způsobem a chápat to svoje autentické já. Protože tam není chyba. Skrze to naše autentické já my se můžeme napojit na novou energii, která se jeví. Takže chtěla jsem říct ve všech těch videích, že probuzení introspekce každého jednotlivce je extra důležité, protože v těch neskutečně složitých procesech, skrze který procházíme jako lidstvo, užitečný může být pouze probuzený jedinec. Zatímco je Neptun v rybách, nejvýznamnější procesy budou probíhat v duchovní dimenzi individuální a kolektivní bytosti. Neptun v rybách přináší jakousi duchovní renesanci. Boj, který se vede, se odehrává na poli ducha. Tady jde o velice vysoce energie, o vysoké frekvence energie. A v tom procesu musí materialistický pohled na svět bitvu prohrát. Protože jen takhle jako osvícení duchovní bytosti můžeme přejít k nové formě existence. Ve videu Technokracie, na konci toho videa, jsem všechny pozvala, abychom se setkali v té nejvyšší dimenzi existence a vytvořili nový život skrze ní. Konjunkce Jupitera Saturna je nesmírně důležitá pro nás všechny. Říkám, pokračuje její poselství v roce 2021 a jak budeme žít dále a generace, kterou přijde za námi, rozhodujeme teď v podstatě. Takže teď, abychom si vzpomenuli, o čem jsem mluvila a o čem je ta konjunkce. Saturn a Jupiter jsou nazývány velkými chronokraty. Teda vládci času. Jejich setkání v nebi vždy znamená konec něčeho, co existuje a vládne třeba po dlouhou dobu a také naznačuje vizi nového života. Něco skončilo, něco je staré a už nikdy nebude mladé, nebo nebude stejné.